Já vás vítám na dnešním krátkém webináři na téma, jak získat veřejnou zakázku. Doufám, že se po celou dobu uslyšíme, že se neskomplikuje technické řešení. V případě, že byste mě neslyšela nebo měla jakýkoliv dotaz, určitě mi napište na chat, já ho vidím před sebou, takže je možné se ptát v průběhu, jakékoliv technické věci budeme řešit i hned. Já bych na úvod nejdříve krátce představil naši společnost. Určitě jste měla možnost podívat se na webové stránky. My jsme přední poradenská společnost v oblasti grantů a dotací a díky tomu jsme se zaměřili i na další portfolio služeb, jako je zajištění investičních pobídek, odpočtu na výzkum a vývoj, které s tím souvisí. Máme v rámci společnosti i tým, který realizuje veřejné zakázky, a to jak z pohledu zadavatelů, tak i z pohledu uchazečů. Poskytujeme poradenské služby v rámci auditů, projektů, účetních analýz, děláme studie proveditelnosti a tak dále. A pro naše klienty zajišťujeme i eventy, to znamená pořádání společenských akcí, seminářů, kurzů a tak dále. Naší další službou je služba Enforum, v rámci které byste se mohla podívat na velmi zajímavé semináře, setkání se zajímavými lidmi. Abych to dále neprotahoval, pojďme na samotné téma, které vás zajímá. To téma, jak získat veřejné zakázky, souvisí s tím, že i naše společnost počátku se zaobírala zejména privátní klientelou, později jsme se zaměřili i na veřejné zakázky a tím pádem dodávání do veřejné správy. To se vám pokusím dneska vysvětlit, přiblížit, jak podávat nabídku, jak být úspěšný, co je potřeba pro podání nabídky a plnění do veřejné správy si připravit a na co nezapomenout. To téma veřejných zakázek je velmi široké. Předmětem toho dnešního webináře určitě nebude specializace zákonu o veřejných zakázkách, jeho úskalí, novinky v novele od 1.4. už loňského roku a tak dále, ale spíše o tom, jak se na ten zákon a jak se na veřejné zakázky dívá obchodník a co by měl dělat dodavatel, který chce dodávat nebo chce se účastnit tendru. Tak, tady jsem už přeskočil na to téma, co nás čeká. Trh veřejných zakázek, o co jde, jaká je velikost toho trhu. Potom si definujeme vlastně, kdo jsou ti zákazníci, kdo jsou ti zadavatelé, kteří nám vypisují zakázky a do kterých my se můžeme hlásit. Potom se podíváme na to, jak se připravit na podávání nabídek. Provedu vás nějakým procesem přípravy nabídky, jak by ta věc mohla probíhat, abyste byli úspěšní. A potom určitě bude prostor pro vaše dotazy a postřehy. Tak, máme tady nově přihlášeného. Dobrý den. Já vás poprosím, jestli si můžete vypnout webkameru, pane Henich. Celé to pak poběží rychleji. Strašně bych rád, jenom... dobrý. Bezvadný, děkuji, i vás vítám na dnešním webináři. My jsme zatím prošli jenom představení naší společnosti, takže už to nebudu opakovat. V případě potřeby se podívejte na naše webové stránky innovation.cz. Teď už se budeme postupně věnovat té prezentaci samotné. První téma, které bych sem chtěl zmínit, je trh veřejných zakázek. Co to vlastně znamená, trh veřejných zakázek? Je to prostor, kde stát nebo veřejné subjekty, které hospodaří s veřejnými prostředky, potřebují uspokojovat své potřeby a nakupovat určité služby, dodávky, zboží, statky, anebo určité práce, typicky stavební práce. Zadavatel je ten, kdo poptává, ten, kdo něco potřebuje a nabízí za to peníze. Uchazeč jsme většinou my. Je to ten nabízející, který má ty produkty, služby, to know-how, které bude poskytovat a nabízet.
Existuje tam zásadní rozdíl mezi veřejnými zakázkami a obchodem mezi firmami navzájem. A to v tom, že nákup mezi soukromými subjekty probíhá podle nějakého citu, možná někde je formalizován, chceme maximalizovat užitek při minimalizaci ceny, cítíme, že tato dodávka nám vyhovuje, tato nám nevyhovuje, a podle toho se rozhodujeme. Měříme si cenu a výkon, hodnotící kritéria jsou spíš jenom formální. Když to veřejné zakázky, abych se vrátil zpátky k tématu, jsou svázány pravidly. Jsou svázány pravidly, která jsou poměrně striktní v České republice, a to proto, že autor zákona a vůbec ta logika věcí je taková, že úředník není schopen o těch věcech rozhodovat a ten proces toho nákupu a obstarávání si věcí musí být striktně definován, aby všichni měli stejná pravidla, aby všichni měli stejné podmínky. Proto existuje zákon o veřejných zakázkách, různé metodiky, výklady k těmto metodikám. Můžeme si o tom myslet, co chceme, ale berme to jako fakt, že existuje tady něco jako hodnotící kritéria, kvalifikační předpoklady a tak dále. S touto věcí se musíme smířit, neberme ji jako nějaký problém, prostě to akceptujme, jako že to je skutečnost. Co se rozumí státem jako zákazníkem? Státem rozumím ministerstva, ústřední orgány státní správy, jimi zřizované organizace, to znamená ta ústřední státní správa. Jsou to kraje, obce, jimi zřizované organizace. Můžou to být firmy s účastí státu, například ČES. Některé zakázky musí nakupovat v režimu zakázek, něco může nakupovat si jako soukromá osoba. Mezi další organizace, který realizuje veřejné zakázky, jsou příjemci dotací. Je to velká skupina potenciálních klientů, potenciálních vašich zákazníků, kterým můžete dodávat své služby, a jsou to většinou soukromé firmy, protože jestliže dotaci dostane například obec, tak už je v té vrchní části, už je obec a veřejný zadavatel ze zásady. Když to příjemci dotací mohou být SROčka, akciové společnosti, které mají dotaci více než 50% anebo 50%, a v tu chvíli už musí zakázky realizovat v určitém režimu. A mezi další organizace, které já v této prezentaci rozumím jako stát, váš potenciální zákazník, jsou sektoroví zadavatelé, což je taková zvláštní definice v zákoně. Jsou to některé organizace a úřady, které vykonávají určitou činnost v oboru, který je jedinečný. Říká se jim sektoroví zadavatelé, typicky je to správa železniční dopravní cesty, která je jako jediný správce kolejí a tak dále. Tak, pojďme dál. Kolik je k dispozici, aby jsme si udělali i trochu reklamu, proč je to zajímavé. Podle našich dlouhodobých statistik a informací, které zveřejňuje Ministerstvo pro místní rozvoj, se jedná zhruba o miliardu korun denně, což je obrovské prostředky. A je škoda prostě neskusit být zákazníkem a i nějakou část těchto prostředků zkusit vyčerpat na zakázku, kterou se vám podaří vyhrát. Kde brát informace o tom, kolik je k dispozici? Určitě ty všeobecné informace, různé zprávy o tom, co se během roku děje v zakázkách, zveřejňuje Ministerstvo pro místní rozvoj. Jsou to statistiky, které jsou sice zajímavé, ale úplně reálné pro vás nejsou. Co je mnohem zajímavější, jsou rozpočty úřadů. Typicky jsou to rozpočty jednotlivých ministerstev, kde se můžete dočíst, kolik oni mají k dispozici na různé aktivity. Nebo jsou to rozpočty krajů a obcí. Ty já doporučuji zejména, protože ty už nejsou tak složité, tak členěné na mandatorní a investiční a já nevím, jaké druhy výdajů. A už se tam velmi často dá dočíst, že na výstavbu té či oné kanalizace
nebo té či oné silnice, vybavení školy a tak dále, mají k dispozici takový a takový rozpočet. A to už vám samozřejmě může indikovat to, že v daném roce ta obec, kraj, úřad chce realizovat nějakou investici a pravděpodobně i odhadem za kolik. To má samozřejmě daleko ještě k tomu, než se vyhlásí samotná veřejná zakázka, ale pro vás to určitě indikuje nějakou možnost zajímat se o ten úřad, sledovat si ten úřad, co bude vyhlašovat, být například na jednání zastupitelstva, kde se často ty zakázky, kde se ty zakázky probírají a schvalují. Další informace o potenciálních klientech můžete najít u jednotlivých poskytovatelů dotací, kde všichni poskytovatelé dotací musí zveřejňovat seznamy příjemců a tam je samozřejmě vidět, na jaké typy projektů žádají, takže typicky rekonstrukce základních škol, výstavba komunikací, dodávka výpočetní techniky a tak podobně, to všechno se dá vyčíst většinou z názvu projektu nebo z nějaké stručné charakteristiky a je tam i kontaktní osoba, kdo je příjemce dotace, jestli je to obec nebo jestli je to nějaká nezisková organizace a tak dále. To jsou další zajímavé informace. Příjemce dotace typicky lze, pokud se v tom úplně neorientujete, doporučuji například webovou stránku strukturální-fondy.cz, kde je o všech dotacích určitá charakteristika, jsou tam odkazy na webové stránky řídících orgánů, poskytovatelů dotací a tam pak se dá už najít konkrétní informace. Další informace o zakázkách samozřejmě jsou novinové zprávy, kde je to spíš, jak já říkám, černá kronika o tom, co kdo kde se spáchalo a co je podivné, nebo na nejvyšší kontrolní úřad něco někde nalezl. To asi nejsou úplně praktické informace, každopádně jsou to informace o zakázkách. Jak tedy na to? Už jsme probrali tu základní, řekněme, informaci o tom, co byste měli vědět a teď už je to o té samotné přípravě na to být dodavatelem. Určitě je potřeba mít nějaký produkt, nějaké služby nebo lidi, schopný tým, který je schopen něco nabízet, něco prodávat. Ve veřejných zakázkách platí, že ten, kdo nemá reference, nemá již něco za sebou, tak se mu prosazuje velmi špatně. Protože velmi často omezující podmínky, takzvaná kvalifikační kritéria, kterými... Tak, dokončím bod 2 později. Mám tady první dotaz. Proč jsou některé zakázky nedohledatelné? Jsou jen na placených serverech. Já předpokládám, že se ptáte na zakázky malého rozsahu nebo na zakázky zadávané v režimu zjednodušeného podlimitního řízení. Každopádně je to velký nešvar, ale zákon umožňuje zadavatelům některé zakázky zveřejňovat určitým způsobem. Věstník veřejných zakázek, který určitě znáte, tam je povinnost zveřejňovat pouze nadlimitní a o zjednodušených podlimitních řízení pouze informovat o tom, že se něco uzavřelo. S tím asi nic nenaděláme. Na otázku proč mohu odpovědět jenom proto, že to zákon umožňuje. Každopádně z mého pohledu to vede k velké netransparentnosti a nám jako dodavatelům to poměrně značně komplikuje život, protože bychom museli sledovat webové stránky všech úřadů, museli bychom sledovat profily zadavatelů všech organizací. Jenom tak pro vaši zajímavost, profilů zadavatelů je přes 8,5 tisíce. To znamená těch povinných webových stránek, kde jednotlivé úřady zveřejňují podle zákona informace o výběrových řízení, tak my, dodavatelé, aby jsme se k ním dostali, jsme prostě povinni sledovat těchto 8,5 tisíce, takže z toho je patrný, že ten zákon o veřejných zakázkách se vztahuje na tu stranu těch zadavatelů. Zadavatelé máte povinnost, zveřejňujte, ale vždy k té jednotlivé veřejné zakázce. Pro nás jako dodavatelé
je určitě komplikace v tom, že ten zákon neřeší, že by měl být nějaký systém, který bude ty zakázky agregovat, aby jsme si jednoduše vytipovali, zajímá nás, nevím, dodávka informačních technologií a softwaru ve Moravskoslezském kraji, ukažte nám všechna výběrová řízení, aktivní a tak podobně. Tak tohle to bohužel v České republice není. Naše společnost se o něco podobného snaží. My jsme vyvinuli určitou aplikaci, na základě které děláme monitoring veřejných zakázek. Já se k monitoringu dostanu na dalším slajdu, tak se nebudu dále o tomto rozhovořovat. Každopádně o monitoringu vám ještě něco řeknu, jak si například tady s tou netransparentností poradit. Jestli jsem tedy odpověděl, tak půjdu k dalšímu bodu. Je to bod třetí, mít znalosti. Tím, že jste se přihlásili na téma, jak uspět ve veřejných zakázkách, jak získat veřejnou zakázku, předpokládám, že určité know-how máte, to znamená pojmy typu veřejná zakázka, zadavatel, profil zadavatele vám nejsou neznámé a to je přesně ono. Musíte prostě vědět a znát tu terminologii, na první pohled se orientovat. Není potřeba mít detailní znalost zákona a procesních předpisů v této oblasti. Za další, umět reagovat. To znamená umět se rozhodnout. Na podávání nabídek jsou většinou lhůty, které jsou velmi krátké, nebo neznám lhůtu, která by byla dostatečně dlouhá, vždycky by bylo potřeba ještě trochu času. Ale na zakázky některé je týden, jestliže je to zakázka malého rozsahu, jestliže je to velké otevřené řízení, je to 52 dní či více. A je potřeba se v daný moment rozhodnout. Mám kvalifikaci, mám reference, mám lidi, mám služby, ano, jsem to schopen dodat. Jdu pracovat na nabídce. Tady je potřeba neztrácet čas a být na to připraven. V případě, že nejsem schopen nabídku připravit po té formální stránce a mám strach, že nevyhovím všem požadavkům, prostě kontaktovat například firmu, která je schopná si tu zadávací dokumentaci načíst, připravit vám potřebné formuláře, návrh smlouvy a tak dále, tak, aby byste se mohli soustředit jenom na konsolidaci týmu, který je požadován, na věcnou část té nabídky a tak podobně. Určitě je důležité respektovat pravidla. Zákon říká, že zadavatel si může vymínit, že nesmíte mít dluhy vůči finančnímu úřadu, státu a tak dále. Existuje samozřejmě takzvaný blacklist. Vy nesmíte podávat čestné prohlášení v rámci větších tendrů o tom, že nejste zapsáni na tento blacklist. Hovoří se o tom, že se zakáže účast firmám, které mají akcie na majitele a tak podobně. To znamená, pravidla je potřeba ze strany uchazečů respektovat. O tom, jak je respektuje či nerespektuje zadavatel, bych se tady asi úplně nerozváděl. Tak, poslední bod, který je možná ze všech nejdůležitější, je mít informace. Mít informace o tom, co se ve veřejné správě děje, že se mění legislativa a na to bude potřeba dodat, nebo že se chystá výstavba justičního paláce tam či onde a že se teda asi bude vyhlašovat veřejná zakázka. Pro někoho mohou být zajímavé informace to, jak se mění lidé na určitých postech ve veřejné správě a může jim to přinášet nějaké zákulisní informace, myslím ty legální, může jim to přinášet nějaké informace o tom, jak ten člověk, jak ta politická strana myslí, přemýšlí a jak teda bude asi reagovat v budoucích nákupech, v budoucím řízení toho daného ministerstva nebo úřadu. Tak, proces přípravy nabídek. Já úplně na počátku svého působení ve firmě jsem připravil takové flowchart, ze kterého je patrné, jak ten proces probíhá. Teď už tak složitý není, protože všichni se naučili, jak ta věc probíhá. Každopádně, když bych to velmi zrychle projel, tak
Vždycky je to nějaké rozhodnutí o tom, jestli splníme, neplníme v určitém kroku nějaký parametr, aby jsme mohli tu nabídku připravovat. To znamená, ze začátku je to monitoring, aby jsme se vůbec o těch zakázkách dozvěděli, že něco je vyhlášeno nebo není. Potom získáváme zadávací dokumentaci, načítáme ji, zjišťujeme, jaké jsou tam kvalifikační předpoklady, co se přesně potřebuje, jestli jsme schopni to nabídnout, nejsme schopni to nabídnout, nebo s někým jsme schopni nabídku podat. Jestli tu kvalifikaci, která je požadovaná, plníme, nebo zase musíme poptat nějakého subdodavatele. Dříve se tady řešilo například, jestli máme obrat, nebo jestli máme nějakou ISO certifikaci. To už naštěstí řešit nemusíme, protože ISO certifikace i obrat byly od 1.4. minulého roku vypuštěny naštěstí. Za další řešíme v případě potřeby subdodavatele nějakou subdodavatelskou smlouvu, vztah s nimi, jak to budeme realizovat, vypořádat si mezi sebou ty vztahy, dodat potřebné dokumenty, protože i subdodavatel, přestože on nepodává tu nabídku, tak musí dodat určité vstupy do té nabídky, typicky je to výpis obchodního rejstříku, subdodavatelská smlouva, jak jsem o tom hovořil, nebo je to čestné prohlášení o tom, že není na blacklistu, nebo další dokumenty. V případě, že mám tyto věci, ty vstupní, které mi říkají ano, formálně splním nabídku, tak se začíná pracovat na věcné části. V případě, že jsem věděl, že to plním již dříve, může na věcné části už někdo začít pracovat. Je potřeba také kalkulovat cenu, za kterou budeme ty věci dodávat, a následuje podání nabídky, která je vždycky ve formátu tak, jak si zadavatel požaduje. Ještě se k tomu vrátím později. V případě nějakého výzvy k vysvětlení nebo doplnění nabídky řešíme v tom procesu i to, kdo to obstarává, aby byla kontaktní osoba k dispozici. Jestliže vím, že mi kontaktní osoba zakázky na měsíc vyjíždí na dovolenou, tak ji do nabídky neuvádím, ale dávám tam skutečně nějaký kontakt, na který je schopen někdo zareagovat, protože ty věci se doplňují potom velice rychle a není čas na nějaké měsíční čtení mailů. No a samozřejmě zasmluvění tě nabídky, to už je taková třešnička na dortu v případě, že bychom vyhráli. Tak, tady už se blížím k té problematice monitoringu zakázek, kdy každá firma je jedinečná, má nějaký produkt, který chce nabízet a existuje někdo, kdo ho bude poptávat. Další, co vám doporučuji, jak se vchytnout úplně zpočátku v tom světě veřejných zakázek, anebo nejen být na začátku, ale zkusit to posunout o úroveň výše, je podívat se, co obchoduje konkurence. Jestli zakázky má, nemá, jaké podává nabídky, za jaké ceny. Jsou to zajímavé informace a někdo by se s tím měl určitě zabývat, doporučuji. Je potřeba si taky vydefinovat, které úřady jsou pro vás ty zajímavé. Jestliže firma z Ostravy nemá úplně typický zájem o zakázky v Chebu a tak podobně, když Česká republika je velmi malá a tím, jak je trh veřejných zakázek v současné době díky finanční krizi a rozpočtovým škrtům trošku utlumen, tak to teritoriální rozložení zakázek už není tak relevantní. Potom je dobré si sledovat, které typy zakázek kdo vypisuje. Sledovat si weby vybraných úřadů, které vás zajímají, nebo kde jste třeba už dodávali a opakovaně si to sledovat a zkusit se zaobírat podobnými věcmi. No a potom je samozřejmě dobré mít praxi a zkušenosti mimo veřejné zakázky. Jestliže jste dodávali u soukromé sféře, je dobré vyžádat si referenční listy i od soukromých subjektů. Přestože vám je nemusí dát, tak já doporučuji si o to požádat. Je to dobrý start. Monitoring veřejných zakázek. Už jsme nakousli to téma. Veřejné zakázky se zveřejňují na několika místech, nebo ne několika, ale několik z těch místech, možná by se dalo říci.
ale objemově je přes 85% všech veřejných zakázek zveřejňováno ve věstníku. Ve věstníku veřejných zakázek jsou zveřejňovány téměř všechny zakázky, které jsou vyhlašovány v režimu zákona, a to z toho důvodu, že zákon stanoví povinnost od milionu u služeb, u dodávek a stavebních prací, je to větší objem, ty zakázky povinně dávat na věstník. Nevím, jestli máte zkušenost s věstníkem veřejných zakázek, ta aplikace je dost nešťastná a jak jsem jí říkal, jak jsem zmiňoval, je dělaná z pohledu každé jednotlivé zakázky, tak, aby si zadavatel splnil svoji povinnost, že nějaké informace zveřejní. My například společnost Innovation jsme si vytvořili určitou aplikaci, která je schopná z věstníků veřejných zakázek přebírat informace a poskytovat firmám monitoring veřejných zakázek tak, jak je to smysluplné. To znamená v oboru stavebnictví, v každém jednotlivém oboru podle CPV kódu na e-mail rozesílat informace o tom, že za posledních například 5 dní, 10 dní, každý 2 dny byly vyhlášeny ty a ty zakázky v tom oboru, který vás zajímá. To znamená, nemusíte chodit přes věstník veřejných zakázek a velmi složitě si vyhledávat to, co by vás zajímalo. Mezi důležité zdroje informací jsou profily zadavatelů. Jestliže už víte o konkrétní zakázce, tak na profilu zadavatelů v dnešní době už téměř v 95% případů najdete kompletní zadávací dokumentaci, zveřejňují se tam dodatečné dotazy, zveřejňuje se tam ta komunikace a následně se tam zveřejňuje i smlouva a tak podobně. To znamená, to jsou důležité informace, ale už to předpokládá, že víte o té zakázce, protože když nevíte o konkrétní zakázce, nenapadne vás dívat se na profily zadavatelů. V této souvislosti možná upozorním na jednu záludnost, a to jsou zjednodušená podlimitní řízení, kdy informace vůči uchazečům zadavatel může zveřejňovat pouze přes profil. To znamená, jestliže se přihlásíte do nějakého tendru a v té zadávací dokumentaci je napsáno, my budeme zveřejňovat informace přes profil, tak například, jestliže vyberou konkrétní uchazeče pro realizaci zakázky, vydají zprávu o hodnocení nabídek, vydají rozhodnutí, tak ho nemusí posílat vám, všem uchazečům, ale zveřejní ho jenom na profilu. Přirovnal bych to k takové nástěnce úřadu nebo vývěsce. A zákon říká, že je tím splněna povinnost. A může se vám stát, že jestliže se na ten profil zadavatelů každý den nekouknete, nebo aspoň každý druhý den, takže prostě přehlídnete o tom, že zadavatel již rozhodl a nemáte třeba možnost se už odvolat na to, že vy jste byli druzí a myslíte si, že byste měli být i první, a prostě tu lhutu prošvihnete jenom z toho titulu, že jste si mysleli, že zadavatel vás upozorní, napíše vám dopis nebo datovou schránkou vám pošle zprávu o tom, že rozhodl, a vy už nestačíte reagovat. Takže u zjednodušených podlimitních řízení doporučuji, když už se podá nabídka, dát si profil zadavatele do oblíbených v prohlížeči a každý den se kouknou, jestli náhodou už zadavatel informace nezveřejnil. Weby poskytovatelů dotací je typický příklad takové větší transparentnosti, kdy například poskytovatelé dotací v operačním programu Lidské zdroje zaměstnanost ukládají všem příjemcům povinně od určité velikosti dávat informace o veřejné zakázce na webové stránky, ze kterých jde si nechat posílat určité anotace každý den nebo podle nastavení. Je to například www.sfcr, Evropský sociální fond České republiky, .cz. Doporučuji, je to dobré na ty měkké aktivity nebo dodávky, protože je to web o Evropském sociální fondu, tak se tam nenajde mnoho informací o stavebních zakázkách, bohužel. Existuje informačních systémů, které dneska monitorují zakázky, jsou dobré, jsou špatné, je potřeba je vyzkoušet, každému vyhovuje něco jiného.
Moje zkušenost je taková, že velká řada těchto systémů zahlcuje e-mailovou schránku desítkami nebo jednotkami e-mailů každý den s každou jednotlivou zakázkou a po určité době prostě otupíte a stane se vám, že něco přehlédnete, protože neumožňují dost detailní zatřídění toho, co vás zajímá. My například jsme vyvinuli službu GovDaily, což je takový denní zpravodajství veřejné správy o tom, co se děje ve veřejné správě, jaká se chystá legislativa. Doporučuji se na to podívat na gabriely.cz, je možné se zadarmo zaregistrovat. A součástí této služby posíláme zdarma všem předplatitelům přehled veřejných zakázek, kde z věstníku veřejných zakázek vytahujeme všechny a posíláme jednoduchý přehled, je to PDF, které má od 10 do 15 stránek, o tom, jaké zakázky jsou v předběžném oznámení, jaké zakázky jsou ve vyhlášených zakázkách a které zakázky mají uzavřenou smlouvu. A je to určitě první dobrý počin v tom zorientovat se každý den, co je vyhlášeno. Tu zprávu máte během několika málo minut přečtenou v tom oboru, co vás zajímá a jde se dál. Žádné e-maily s jednotlivými zakázkami. No a další varianta je, že je ve firmě nějaké oddělení nebo asistentka nebo asistent, kteří prohledávají weby úřadů, krajů a tak dále, ale já toto pokládám za krajní řešení, které ve svém důsledku je dost drahé, protože lidský kapitál je asi dneska nejdražší. Tak a už se pomalinku dostáváme do konkrétna. Zadávací dokumentace. Co v ní číst, na co se soustředit? Jedno, jak tomu říkáme, člení se to na výzvu, zadávací dokumentaci, je určitě potřeba vždycky se soustředit na to, aby jsme měli všechno. Aby se nestalo, že nám chybí kvalifikační dokumentace, která je v nějaké příloze C a která se musí nějak speciálně dožádat. Je potřeba skutečně si zkontrolovat, že máte všechno. Co číst nejdříve? Já vám doporučuji soustředit se pro počátku na tři věci, a to je předmět zakázky, abyste věděli, že jste schopný plnit. Potom kvalifikační předpoklady, to znamená omezující podmínky nebo požadavky zadavatele na to, jakou máte mít kvalifikaci. Typicky musíte složit tým, který bude mít alespoň XY techniku a tyto osoby budou plnit parametry XY. A za další, jaké typy zakázek jste v historii realizovali. A třetí věc, kterou je potřeba číst, je, jak se má zpracovat nabídka, abyste rozdali úkoly všem osobám, které se na tom budou podílet, že někdo má zajistit výpis z tohoto rejstříku nebo zažádat o výpis ze seznamu kvalifikovaných dodavatelů, zajistit smlouvu se subdodavatelem a tak dále, aby se nestrácel čas. Jestliže víte, že jste schopni nabídku podat, tak pak už samozřejmě nastávají další kroky, jak jsem o tom mluvil, věcná část, kalkulace ceny a tak dále. Pardon. Určitě je možné se v průběhu přípravy nabídky na cokoliv zadavatele dotazovat. Pokládají se takzvané dodatečné informace, v zadávací dokumentaci by vždycky měla být uvedena kontaktní osoba. Je potřeba si uvědomit, že ten proces podávání nabídek by měl být transparentní a proto i zadavatel se bude velmi často bránit tomu, abyste mu dotazy kladli po telefonu. Bude trvat na tom, abyste mu je poslali e-mailem nebo datovkou nebo nějakým dopisem, aby ten dotaz mohl vzít, skopírovat, odpovědět na něj a zveřejnit ho všem, tak, aby byly rovné podmínky. Proto se stává, že některé dotazy si myslíte, že jsou zodpovídány třikrát, čtyřikrát, protože ten dotaz napadl více osob. Velmi často jsou přílohami zadávací dokumentace určité smlouvy, čestná prohlášení, vzory životopisů a tak dále. Jestliže to v příloze zadávací dokumentace nenajdete, tak si to vyžádejte. Doporučuji, proč tu věc z PDFka přepisovat horko těžko. Určitě tu věc mají ve Wordu nebo v Excelu u zadavatele a je možné si to vyžádat.
Určitě máte v průběhu přípravy nabídek možnost klást ty dotazy, to jsem zmiňoval, anebo podávat námitky. Jestliže se vám kvalifikace zdá příliš přísná, tak se nebojte ozvat. Prostě řekněte, tady my nemůžeme podat nabídku, protože a proto, a pokládáme tyto kvalifikační předpoklady za nadbytečné, příliš úzké a omezující. Tady už vám doporučuji konzultovat s odborníky, tak aby ta námitka skutečně byla například opřená o nějakou soudní praxi nebo rozhodovací praxi Úřadu na ochranu hospodářské soutěže. No a další věc, na jakou je potřeba si dávat pozor, jsou termíny, do kdy se nabídky podávají, do kdy můžete pokládat ještě dodatečné dotazy, je potřeba ty termíny respektovat, protože jakmile se podá nabídka třeba minutu po lhůtě pro podání nabídek, máte smůlu. Kvalifikační předpoklady, už jsem je tady trochu zmínil, z pohledu zadavatele je to definice toho, jak kvalitního dodavatele chtějí, jakou má praxi. Naštěstí poslední dobou se tady uvolňuje hodně prostor pro i méně zkušené dodavatele a zejména u těch zakázek, které jsou zadávány podle zákona. U zakázek malého rozsahu se můžeme stále ještě potkat s různými bariérami a i zde vám doporučuji nebát se ozvat zadavateli, že toto přece je zbytečné, aby zakázka za 500 tisíc předpokládanou hodnotou na dodání jednoduché studie bylo potřeba 10 referencí a tým o velikosti 20 osob. To je potřeba tomu zadavateli říci, že se vám to zdá diskriminující, proč to zadal, a ozvat se. Mnoho reálních výsledků asi nedosáhnete, ale je potřeba se ozvat. Stejně tak je potřeba se ozvat v případě, že se vám ty požadavky, které zadavatel chce a klade na různé parametry dodávek, že zjistíte, že nejsou reálné je dodat. Je potřeba se ozvat v tento moment. Je potřeba se ozvat v průběhu přípravy nabídky, protože jestliže pak podáte nabídku a myslíte si, že v průběhu plnění pak si dojednáte, že tento parametr 5 cm nebude vadit, když bude 4,8, tak vás zadavatel velmi často může uvíct ve velké překvapení, když řekne, že trvá na 5 cm a 4,8 cm nepřevezme. Takže je potřeba se ptát včas. Další věc, kterou v rámci referencí bych vám doporučil, je zajistit si zápis do seznamu kvalifikovaných dodavatelů, což je rejstřík, kde se evidují firmy, které chtějí poptávat do veřejné správy a chtějí mít zjednodušené papírování v tom, že nemusí dokládat výpis obchodního rejstříku bez dlužnosti různé, výpis z živnostenského rejstříku a tak dále. Tento výpis ze seznamu kvalifikovaných dodavatelů toto všechno nahrazuje, včetně čestných prohlášení pro základní kvalifikační předpoklady. Doložení zkušeností, reference, týma, výpisy, což je další krok v přípravě nabídky. Je potřeba mít reference již připravené nebo velmi rychle si vyžádat reference nebo osvědčení o tom, že jste nějaké služby historicky už poskytli, tak abyste je mohli do zakázek dokládat a mít k dispozici i znalosti o svém týmu. To znamená mít nakopírované nebo v nějakém archivu životopisy zaměstnanců ve firmě, diplomy, CVčka v elektronické podobě, aby se dali jednoduše replikovat a vkládat do zakázek. Ideální mít reference na nějaké přehledné tabulce, kde si budete moci jednoduše vyfiltrovat, co jste dodali, v kterém termínu, jaká byla naplnění i hodnota třeba toho projektu, který jste realizovali, kdy se ta služba odehrála, když potom zadávací dokumentace je napsáno, doložte referenci, která byla alespoň 200 tisíc v posledních 3 letech, tak abyste tady na to si dokázali velmi rychle odpovědět. Je dobré v té tabulce mít i, dejme tomu, kontaktní osoby, na koho se v případě
na koho se v případě nějaké aktualizace té reference obrátit. Teď jsem zaznamenal dotaz, kde se tento zápis ukládá. Teď asi tomu úplně přesně nerozumím, který zápis myslíte. Jasně, výpis, nebo takhle, seznam kvalifikovaných dodavatelů vede Ministerstvo pro místní rozvoj. Doporučuji podívat se na odkaz, který vám napíšu do chatu. Je to portál.vz.cz. portal.vz.cz. Je to webová stránka Ministerstva pro místní rozvoj, kde najdete detailní informace, jak se zprocesuje tento zápis. Zpočátku trvá ta věc poměrně dlouho, než vás tam zapíšou, musíte jim dodat výpis obchodního rejstříku a některé další parametry. Teďka detaily úplně nevím, se přiznám. Každopádně na tady portálu Ministerstva pro místní rozvoj je detailně popsáno, i jsou tam formuláře na vyplnění na tu žádost. A ten seznam vede Ministerstvo pro místní rozvoj a každé, dejme tomu, 3 měsíce je možné si vyžádat výpis, ten už se vyžaduje potom na checkpointech nebo na České poště a tak dále. A je platný vlastně do odvolání, každopádně platí, že v zakázkách dokumenty nesmí být starší než 90 dnů. Takže doporučuji vždycky si udělat včas nový výpis. Doufám, že jsem odpověděl. Je to vlastně takový obchodní rejstřík, výpis obchodního rejstříku firem, které dodávají do veřejné správy a obsahuje nějaké další náležitosti. Tak, o tom, že je potřeba znát svůj tým a mít ho diverzifikovaný a znát délku praxe, certifikáty, kterými ti zaměstnanci disponují, je všechno dobré mít ti v nějaké tabulce, jestliže těch zaměstnanců je větší množství, jestliže jich je pár, tak asi to člověk udrží jenom v hlavě. Co je důležité, reference i tým je možné plnit pomocí subdodavatelů, to znamená, jestliže nejste schopni sami realizovat tu zakázku nebo neplníte kvalifikaci a znáte firmu nebo nějakého partnera, který vám tu zakázku pomůže splnit, tak je možné pomocí subdodavatelské smlouvy ho zapojit do řešení té zakázky a splnit tím kvalifikaci. Tak, subdodavatel Aliance, teď jsem o tom mluvil, uvádí se do nabídek, odlišuje se to, jestli nabídku podává jedna firma, například vy a máte subdodavatele jednoho či více, anebo nabídku podává více firem dohromady, takzvané sdružení. Tam je velký rozdíl v tom, že to sdružení potom ručí zadavateli za to plnění a odpovídá mu rovnoceně, kdežto u toho uchazeče je odpovědnost samozřejmě na tom uchazeči, který může například tým postupně doplňovat o jiné subdodavatele, ale vždy to musí reflektovat ty podmínky, které byly na počátku v zadávací dokumentaci, aby ani zpětně nedošlo k diskriminaci. To, že je potřeba té firmě, se kterou do toho jdete, určitým způsobem důvěřovat, tak to je samozřejmě jasné. Tak, věcná část nabídky, dostáváme se už pomalinku k závěru. Ještě jsme začali psát nabídku a prezentace končí. Je potřeba si uvědomit, že všechny ty formálnosti, o kterých jsem mluvil, jsou nutné podmínky pro to, abyste se mohli o nabídky ucházet. To znamená, až když mám splněny kvalifikační předpoklady nebo vím, že jsou někde na cestě, tak má smysl se pouštět do přípravy věcné části nabídky, popisu toho, jak budu realizovat, definovat harmonogram prací, naceňovat nějaký vzorový výkaz výměr a tak dále. Je potřeba si uvědomit, že velmi často jsou věcné části nabídek a samozřejmě vždy cena předmětem hodnocení, hodnotících kritérií, je dobré se seznámit s tím, jak zadavatel hodnotí. Jestliže je popsáno jasně, co se hodnotí, tak pak odpovídám na ty otázky. Jestliže se zadavatel ptá nebo chce dodat nábytek a řekne, chci kancelářský stůl a hodnotím ten, který bude jako 100 bodů, že nejlepší je ten, který mi vyhovuje, tak
To asi mi úplně neodpovídá na tom, co ten zadavatel poptává. Je potřeba se ohradit anebo se zeptat, co tím chcete říct, že poptáváte stůl. Jak má být velký, kulatý, obdélníkový, jak vysoký a tak podobně. A potom tu nabídku koncipuju podle toho, co potřebuje zadavatel. U ceny vždycky doporučuji soustředit se na to, abyste na nic nezapomněli. Protože cenu až na velmi malé výjimky není možné měnit a cena je zafixovaná výběrovým řízením. Dodatečné dotazy podání nabídky. Už jsem o tom opět mluvil. Je potřeba respektovat lhůty pro podání nabídek, je potřeba dodržovat lhůtu pro dodatečné dotazy. Nikdy není možné přijít pozdě. Forma podání nabídek, většinou zadávací dokumentace stanoví, jak má být ta nabídka podána, že má být jeden originál, tři kopie, nebo jedna kopie v elektronické verze na CD, smlouva, že má být upravena, doplněna podle vzoru a tak dále. Není potřeba respektovat asi úplně všechna pravidla, například to, že zadavatel chce, abyste mu podali jednu nabídku v originále a ve třech kopiích, tak tento požadavek není zcela komfortní se zákonem, ale jestliže mu dáte jenom originál a bez kopie, tak vás vyřadit nemůže. Každopádně já doporučuji respektovat přání zadavatele. V rámci podání nabídky a potom následného hodnocení zadavatel vás může kdykoliv kontaktovat na nějaké vysvětlení, doplnění, aby pochopil, co jste nabídkou chtěli říci, jaká je skutečná cena. Jestliže jste nabídli třeba velmi nízkou cenu neobvykle, tak se může dožádat, proč ta cena je tak nízká, aby si ozřejmil, jestli skutečně chápete, co se má dodat a že dodržíte tu požadovanou kvalitu. Nutno si hlídat rozhodnutí aktivně. To je to, co jsem říkal u zjednodušených podlimitních řízení. Doporučuji pro komunikaci se zadavateli komunikovat datovou schránkou. Samotná nabídka není možné poslat datovkou, ale jakékoliv další dotazy, dopisy je možné už komunikovat přes datovou schránku a tam je výhoda okamžitého doručení úřadů. Jestliže zakázku by vyhlašovali příjemci dotací, ti dotovaní, tak to jsou právnické osoby, kde už povinnost té datové schránky není, takže tam už ta výhoda tak vysoká není. No a samozřejmě, jestliže se cítíte být poškození jednáním zadavatele, že vás nevybral a vybrat vás měl, nebo rozhodnutí špatně zdůvodnil, hodnocení udělal chybu, nebo prostě s ním nesouhlasíte, máte možnost se bránit. Podávat námitky, podávat podněty na ÚOHS, ať se tou zakázkou zabývá. A je možnost třeba dosáhnout rozhodnutí toho, že zakázku zruší nebo dosáhnout toho, že znova se začne ta zakázka hodnotit. Tak, tady už je prostor pro vaše dotazy. Já jsem už na těch posledních slidech trošku zrychlil. Můžu se zeptat, jestli, pane Henichu, máte nějaký dotaz? Já vám to asi nemám jak napsat z tabletu, ale nemám žádný dotaz. Tak použijte prosím chat. Ten bohužel právě na tabletu nějak použít nelze, na Hangouts, takže bohužel. Slyšíte mě? Každopádně, co bych ještě zmínil, možná dobrá věc, mluvil jsem o ní v průběhu prezentace, je služba GovDaily. Doporučuji vám podívat se na webovou stránku govdaily.cz, kde je možné se přihlásit zdarma k odběru právě informací o veřejných zakázkách a samozřejmě o zpravodajství z veřejné správy, které pokládáme za velmi, velmi cenný zdroj informací o tom, co se děje. A také proto, abyste se dokázali připravit na činnosti veřejné správy nebo nové zákony, které definují například vaše nové podnikatelské záměry. Ne, takže
Pokud nejsou dotazy, tak já bych vám asi poděkoval. Každopádně ještě bych vám doporučil sledovat webové stránky naší společnosti innovation.cz, kde bude upozornění na nové pořádané akce. Stejně tak webové stránky platformy Enforum, kde pořádáme velmi zajímavá školení, například ochrana osobních údajů. Měli jsme tam setkání podnikatelek a manažerek. Jsou to velmi, velmi zajímavá podnětná setkání s velmi známými lidmi, které přináší poučení pro vaše podnikání. Jak z mé strany je to všechno. A pokud nemáte žádné dotazy, tak bych vám asi poděkoval za pozornost. A budu se těšit někdy příště, buď to takhle neosobně, a nebo neosobně. Přeji vám hezký den.